Jak Honza dostal Kačenku. V jedné pazderně měli tři syny. Jeden se jmenoval Joska, druhý Franta a třetí nejmladší Honza. V sousední vesnici byl zámožný sedlák a měl jedinou dceru Kačenku. Měl ji jako oko v hlavě, nikam ji nepouštěl. Pořád byla jenom doma. Všichni tři hoši z pazderny si na ní mysleli, ale žádný nevěděl, jak se k ní přiblížit, protože sedlák byl pyšný a oni si nemohli ani pomyslet, že by jim kdy dceru dal. Jednou nejstarší Joska povídá: Táto, já půjdu sloužit. I to můžeš, povídá otec. Však vás mám všecky na krku. Joska se sebral, šel k tomu sedlákovi a bez dlouhých okolků mu povídá. Pan táto, potřeboval byste čeledína? I což je o to, řekl sedlák. Potřeboval bych, počkej jen, co paní máma uvaří oběd, pak se smluvíme. Když se najedli, sedlák vyšel s paní mámou do chléva a povídá jí. Tak se mi hlásí nový čeledín, ale musíme dát pozor, aby nebyl tuze do světa. To by se nám nehodilo, aby se třeba jen nechtěl přiženit na statek. Však ho lehce vyzkoumáš, řekla Selka a poradila mu, nač se má čeledína ptát. Sedlák se vrátil do světnice a povídá. Tak co, kdybys tu zůstal, kde pak budeš spát? Inu, třeba tady na lavici, řekl Joska. A peřinu bys nechtěl? Tuť víte, že bych chtěl, pan táto, povídá Joska. No a jak s jídlem? Ale pan táto, já jsem z pazderny, co mi dáte s ním? A večer bys kafe nechtěl? I panečku, to my míváme jednou do roka o posvícení, toť že bych chtěl. A k muzice nechodíváš? Někdy si zajdu, ale kde pak doma, není na to kdy. No, u nás bys někdy mohl, řekl sedlák. Víte, pan táto, já si rád zatancuji. No, tak víš co, milý Josko, jdi domů. Tebe nemůžeme potřebovat. Joska přišel domů, ani se tam neohřál. To jdeš nějak brzy, řekl táta. Ale tatínku, řekl Joska, ten sedlák, to je divný brouk, mně se tam nelíbilo. Ale nepochlubil se, co s ním pan táta mluvil. No, když je to takové, povídá táta, nic si z toho nedělej, však to není jediný statek a ty si službu najdeš. Netrvalo dlouho, sebral se Franta, že půjde také do služby. Přijde zase k tomu sedlákovi a ptá se ho. Pan táto, nepotřeboval byste čeledína? Ba, potřeboval. Počkej tady, až paní máma uvaří oběd. Po obědě sedlák zase vyšel se Selkou ven, radili se a pak se začal Franty vyptávat právě tak jako Josky. Franta mu všecko řekl jako Joska a sedlák povídá. Tak jdi domů a pěkně si lehni za pec, tebe nemůžeme potřebovat. Skoro ho vyhnal ze stavení, aby se mu tam dlouho nemotal. Honza slyšel, jak si tam oba pořídili, vyskočil, vzal si dřeváky, starý klobouk a že teď tam půjde on. Ti dva si mysleli, jen ať jde, však tam houby pořídí. Přišel zase k sedlákovi a ptá se. Pan táto, nepotřeboval byste čeledína? Ba potřeboval bych,
Počkej, hochu, jen co bude po obědě, pak se smluvíme. Když se najedli, sedlák se Selkou zase vyšli, poradili se a sedlák se potom začal Honzi vyptávat. Tak co, kdybys tu zůstal, kde pak budeš spávat? Třeba tuhle na lavici nebo ve stáji. A peřinu bys nechtěl? I kdypak, pan táto, to by mě dusilo. No a jak s jídlem? Ale pan táto, co byste se o to starali, co paní máma dá, to já rád sním. A kafe večer bys nechtěl? O to já nestojím, to je mi kyselo milejší. A k muzice nechodíváš? Tam já se ani neukážu, ještě by tam na mě ohrnovali nos. A proč se ptáte? Nic, jen tak. Tebe můžeme potřebovat. Hoď si někam, co máš, zůstaneš tady. Honza byl tedy čeledínem. Ten sedlák každý večer chodíval do stodoly, tam měl hrnec penězi. Vždycky si je prohlížel a měl-li co, přidával do hrnce. Honzovi to bylo divné, proč tam pan táta chodívá, tak si jednou pospíšil a hop na patro, vylezl tam dříve a čeká, co se bude dít. Sedlák si prohlíží peníze a najednou Honza spustil. Já jsem duch a povídám ti, máš čeledína, sám se válíš v peřinách a ten chudák spí na slámě ve stáji. Nedáš-li mu také peřinu, zle bude s tebou. Sedlák se vrátil celý poděšený a povídá Selce. Ženo, na patře ve stodole byl duch a mluvil na mě. Selka zůstala, jako když ji přimrazí a ptá se. Co pak ti chtěl? Inu, že mám čeledína, sami prý líháme v peřinách a on, že musí na tvrdém. Nedáme-li mu prý nějakou peřinu, povídal, že se mnou bude zle. Ale když jen to, řekla Selka, však to není svět nevídáno, peřinu mu uchystám. Zavolali dceru Kačenku. Kačko, dones tam Honzovi peřinu. Kačka mu ji nese, ťuká na Honzu. Otevři! Co pak tu chceš? Volá Honza. Nesu ti peřinu. Ale nač to, pro mě je houně dost dobrá. Jakou pak peřinu? Pan táta to poroučí. Inu, když poroučí, taky tu nech. Kačenka mu tam hodila peřinu na palandu a šla pryč. Druhého večera sedlák přijde ve stejnou hodinu na mlad. Honza už ho tam na patře čekal a zase spustil. Ty máš čeledína, dáváš mu jen brambory a vodovku a sami jíte večer kafe. Nedáš-li mu také, co sami jíte, bude s tebou zle. Sedlák se trochu osmělil a povídá. Inu, to nic není, to my také můžeme dávat. Přiběhne do světnice a hned za Selce povídá, jak s ním duch mluvil, že sami jedí kafe a čeledína odbývají vodovkou. Víš co? Povídá ženě. To nás nezabije. Dávej mu také, co sami jíme. Ráno volejí Honzu k snídani. Tuhle máš kafe. I co pak byste si dělali takovou škodu, řekl Honza. Pro mě je kyselo z brambory dávno dobré. I ne, povídá Selka. Jen jes, tak to bude. A Honza se do jídla pustil a od té doby vždycky dostával kafe. Třetí večer jen se smrklo,
Honza letí na patro a za chviličku přišel sedlák na mlad. Prohlíží si peníze a najednou Honza promluví. Já jsem duch, ty máš čeledína a dcerku Kačenku. Nedáš-li mu ji za ženu, bude s tebou zlé. Sedlák se lekl, přiběhne do světnice a šeptá. Mámo, jen si považ, co ten duch chce, abych přidal Honzovi naši Kačenku. Selka zůstala jako tuhá, ale pak si to rozvážili a paní máma povídá. Inu, víš, táto, kolem a kolem je to svatá pravda. Máme jen tu jedinou, statku máme dost, Honza je pořádný hoch, pracovitý, živnosti neroznese a Kačence bude s ním dobře. Tak nic naplat, ráno zavolali Honzu. Pojď prý, půjdeš si vybrat na šaty. Ale pan táto, divil se Honza, jaké pak šaty? Já mám ještě dost dobrou tuhle svou halenu. Nic, půjdeš, rozhodl pan táta. A ať je to k čemu, budeš si brát naši Kačenku. No, když je to takové, Honza vyskočil, pelášil do městečka, krejčí mu ušil šaty a tak mu slušeli, že by v něm žádný Honzu z pazderny nepoznal. Kačenka nejdříve ohrnovala nos, ale pak mohla na něm oči nechat a tak se jí zalíbil, že řekla paní mámě, že by jiného ani nechtěla. Slavili svatbu, takové tam ještě nebylo. Honza byl rád, že Kačenku přece dostal, dělal jí pomyšlení a pracoval do úpadu. Když se mu narodil první chlapec, přiznal se o křtinách pan tátovi, jak ho ve stodole vyčíhal a jak dělal ducha. Sedlák se trochu durdil, ale pak mu odpustil, když viděl, že Kačenka je šťastná a že je na statku všem dobře.